Jsem do Pohoří a koukáme na nějaký dva týpci, třeba je to oddálení. A koukáme na nějaký dva týpci se akorát do té 105ky fotili, ty vole. Tak úplně nevím, jestli to byly nějaký bezkompresáci, jestli jo, tak vás zdravím. Jestli ne, tak o tu škodovku začínám mít strach docela. A když tak tu fotku pošlete na Facebook, jak jste se u toho vyblejskli. Hoši, je to nemilé, ale stáří tohoto vozu se začalo projevovat. Krom toho, každou sobotu, vole, tak mám něco s pneumatikou. Momentálně, tuto sobotu, mám pravou přední, totálně měkkou. Podle mě mi normálně, vole, u bytu nějaká bába hazí hřebíky pod kola, vole, protože to si nedokážu jinak vysvětlit. A minulý víkend vlastně, tak jsem měl měkkou tudlestu, vole. No prostě už k nasrání. A vždycky sobota, vole, přitom jsem to včera odpoledne jsem ty gumy kontroloval. No, to je jedno. Plus, jak jsou ty mrazy, tak to úplně nerozdejchal chladič. Ne, že by mi zamrzla voda, jo, normálně chladičku mám dobrou, co jsem ji kontroloval, ale prostě asi jak se to rychle ohřálo z těch minus 25, co jsme tam měli včera, tak prostě nahoře, co je ten plast toho chladiče, tak to prostě prasklo. Cože nemilé, Emile. Každopádně to Subaru potřebuje takovou kompletní už péči, jo, je toho víc. Takže samozřejmě, že na to dlabu, že jo, přece jen kovářova kobyla. Takže plán je takovej, že tady na tom autě se bude dělat GO. Už jsem se rozhodl, chtěl jsem se to zkusit zbavit a koupit Ourbeka, ale zatím se na to vyprdnu a zkusím si z tohohle udělat zase trošičku hezký auto. Takže tohle tady teď zůstane. Oživím tamhle to. Zkusím to skrz tady ten půl metru sněhu Subarem vytáhnout. Což jako úplně, když to vidím, ty vole, ty koleje od traktora. I když třeba to vyjede samo, že jo? To by bylo úplně masakr jako. No a potom co udělám ty dvě věci, tak půjdu chudinku očesat, mě je toho tak líto, ale já prostě ještě nemám místo ve stodole. Omlouvám se vám, omlouvám. Jinak výherce Laguny řeší odtah. Dneska nebo kdy to mělo být, se má sejít s nějakým chlapem, který by mu to za rozumný prachy odtáhl. Takže uvidíme. A táta tady má podval, který vytáhl traktorem právě. Měl jít dneska do Mladé Boleslavy pro nějakou tu škodovku vyrámovanou, ale nakonec to padlo jedu až příští týden. Takže Mazdička si ještě jeden víkend oddechne. Jinak, co jsem Mazdu nastartoval a slyšel naposledy, tak nechci tatínka strašit, ale viděl bych to nějaký problém se vstřikama. Pěkně to začne tlouct, když je to studeňoučký. To jsou ty moderní skurvený auta, vole. Souseda 40. Dar sousede! No a tady, vole, se nic nezměnilo, ale každopádně tohle bude úplně v jiným dílu a už opravdu to chce dobrousit, tyhle dopasovat, odvést to na ten skurvený vlak a potom to bude úplně epická kára, kurva. Každopádně jsem se musel jít trošku ohřát, venku svítí sluníčko, ale autíčko ukazovalo, že minus 15 je furt. A jinak mi můžete do komentářů napsat, jak tyhle mrazy zvládají vaše auta. Protože v servisu jsem měl opravdu firmol tenhle týden, zamrzal dokonce už i benzín, přeskakovaly řemeny, pohřbil jsem jedno Clio, jedna haťapka byla po smrti a vlastně jedna haťapka přijde příští týden, takže ty auta dostávají docela poholit. Opravdu u nás bylo třeba ve středu, myslím, nebo kdy to bylo, tak minus 25, podle mýho Subaru, já tam mám teda stupně Farady, ale měl jsem tam minus, teď nevím kolik tam bylo, minus 6 nebo 7 stupňů Faradů a to vychází asi na těch 25 stupňů Celsia. Takže jako masakr, no. A já, jelikož se Subaru jezdím jenom 2 km do práce a zpátky, tak mi vždycky strašně dostává pokouřit baterka, takže jsem sotva nastartoval, už to bylo opravdu... I ty, habla, a šlo to. Šlo, ale pak se skuril ten chladič. Nic, duši, tohle je nejhorší, když se stane kuřákovi. Přestane škrtat zapalovač. Ne, prostě hoří to. Ale hoří to vlastně. Tak jo, jdeme se mrknout s příslušným vercajkem, jak je tam přichycená baterka, musím vyměnit baterku. Tady je nějaká cestička. Hele. Šroubovák. Vyrost, vole. Píči. Musím ve stopách, mám děravý boty, vole. Sociál, fakt. Tak hoši, tady je zrovna ta baterka, jak nejhůř může být, ty vole. Si tady musím vyšlapat nějaký místečko. Je tady. Touhle dírkou asi, jak vidíte, ji ven nedostanu. Takže musím sundat tu ten plastový ten. Vůbec nevidím, kde drží. Tady myslím, že bude nějaký šroubek, ale to je zamrzlý, takže to musím oškrabat. Takže ploché šroubák, osmičku. A mělo by to stačit. Tak hoši, baterka je tam. Zkusíme to nadlábnout. Doufám, že voda na ní zmrzla. Ty vole, no. Asi se tam nejdřív podíváme. Jo, ty vole, to je masakr. Ha, není. Je dobrá. Dobrá, minus 35, vole, takže jo. Pičo, nejde otočit volantem, vole. Tak uvidíme. Stará breca. Ty vole, jako hovno. Hezky pěkně. Na max. Dávej, vole. Co se chytá? No, že je to moc, to je úplně spodek. Hele šroubováku. Až jsem ho viděl. Tak, nic. Tak hoši, když už jsem oživil tohle, tak samozřejmě nechám ohřát a očistím i tohle. Jsem zvědavej. Samozřejmě napumpujem. Jo, pro ty mladší generace, jo. Tady je pumpička. Takhle se udělá. No, ucejtíte. Se oživu o Škodovku. Je nějakých 10 pod nulou. To je dobrý ten, připomínka, že je tak 10 pod nulou. Napumpováno. Teď zjistíme, že baterka je v loji. Je třepat. Vyklatovat. Asi tomu dáme sytič. Decentně. A klíček tady není, vole. Jakože ne. Není. Tady není klíček. Ani... No ale není tady. No ono, na sedačce byl ten techničák, vole. Velkej. Vepředu. Hoši, to... Tak jo hoši, potom co mě táta trošku vyprankoval s tím, že mě sebral techničák a klíčky, já jsem si myslel, že to někdo ukradl, ještě když tady byli ty dva týpci. Tak teď už. Hele, budíky svítí, vypne ventilátor, co nejmenší odběr, trošku ještě našlapem, i když ten plynový pedál asi zase povolil. No, to není tak hezký start, jak jsem si myslel. A, náznak? Hele. Je, se vyňuchá. Takže hoši, dal jsem nabíjet jinou baterku, moc se tady tomu nedivte, musel jsem zapojit tuto nabíječku, aby tu baterku oživila a začala fungovat tuta nabíječka. Hele, teď už koukám, že funguje, takže já vlastně tuhle tu můžu odpojit. Jede? Tej vole, tato tam sype hoši, tato tam sype. No a pak to nastartuju přes kabely, protože tuta baterka by se tam nevešla. No až nastartujeme 105, tak tímhle tohle video skončí, já doufám, že se vám líbilo, ale to se ještě rozloučíme a já jdu postupně na tohle, respektive zase na tohle. Tak hoši, baterka nabitá, připojená, nekamenujte mě, že jsem ji položil na tu sedačku, ale nejdřív jsem ji ze spoda samozřejmě očistil, sedačky se budou čistit, jinak jak vidíte jsou fakt v perfektním stavu a nejsou ani vyšísovaný nic, což je vzácnost, zkusíme to teda dlábnout. Ještě jednou napumpuju. Náznak. A jde. ráda. Tak já jsem se rozhodl, že tam vrátím vzduchový filtr. Vem sitič. Ty vole, drží, vole. A to už je zase víc jak minus 10, jo. Už se lizá sluníčko. Ty krávo, krásně, vole. To není možný, to není možný. Tak, baterku sundáme ze sedačky, nebo bych si musel urvat ruce i já. Tak, pěkně, ty jsou. Ježišmarja, já jsem se do toho auta zamiloval, ty vole, hoši. Pár detailů tady udělám, vyvaxuju to, vole. Komplet očistím, dám se nějakou retro voňavku, tadyhle bych chtěl volant, ty vole. Mám novou kůži. Ty krávo, to si ševelí. Musím opravit ruční brzdu, protože tohle z ní vypadlo. To je to mačkátko. Zajišťovací. Jsem vůbec nevěděl, že to tam vypadá takhle. A nevím, jak to tam patří. Ale ona možná zdechne, ona nemá benzín, vole. Chtěl bych nalejt aspoň plnou nádrž. Každopádně o tomhle autě uvidíte ještě spoustu videí. Napište mi, když tak, jestli chcete nějaký speciál o tom popovídat, ukázat opravdu detailně, protože jsem koukal, že na těch záběrech to spíš vypadá jako plečka, než jako hezký stav, ale fakt je tady pár zajímavostí, které stojí za zmínku. Takže to mi napište do komentů a budu strašně rád, když mě podpoříte palcem nahoru. Strašně hezky se na to dívá a mě pak víc baví to pro vás natáčet tyhle věci. A zároveň vám děkuju, že jste mi pochválili, že jsem to koupil. Tak se mějte a já jdu asi najít nějaký benzína, možná to půjdu provětrat, ale nebudu ani vytáčet motor, to je škoda. Kolik to má na to? 11 000? Nevím, vole, nevidím tam, sluníčko, čau. Stěrače stírají, blinkry blikají, světla svítí. Ne, všechno funguje, hoši, všechno. Svítí a malovka taky, vole. Nejvíc. A už tomu došel benzín. Jo, ten zvuk těch blinkrů. Lead.